Když jsem byl před několika lety v Silicon Valley s jiným nápadem, moje babička tak z toho byla taková nadšená, že v podstatě můžeme cestovat a chtěla si se mnou volat. Byl problém se s ní spojit přes počítač, telefony byly drahé, takže jsme hledali nějaké jednodušší řešení. Oscar Senior pomáhá seniorům a lidem, kteří neumějí s technologiemi zpřístupnit technologický svět tím, že jim vlastně zjednodušuje prostředí tabletů nebo telefonů. A oni díky tomu se snadno mohou skontaktovat s rodinou, přáteli, anebo mít přístup k, v podstatě k existujícím online službám. Nás oslovili lidé z Google s tím, že se jim líbí náš nápad a nabídli nám tu možnost v podstatě se přihlásit do kampusu a nakonec v podstatě nás vybrali, takže jsme moc rádi. Co nám to přináší je určitě, jsou ty zkušenosti těch lidí, přístup ke znalostem. Máte možnost pracovat s lidmi, kteří jsou nejlepší ve svých oborech a od nich prostě získávat informace nebo doporučení o tom, jakým způsobem směřovat ten náš nápad. To znamená, pro nás je to velmi cenné právě tady v těch znalostech, ke kterým máme v podstatě okamžitý přístup. Já bych to v podstatě doporučil asi každému, kdo chce vyrůst a kdo chce nabrat zkušenosti a učit se.